většiny a v podstatě rozhodujete o tom esku, který my chceme, aby se samo rozhodovalo samo o sobě. To, co tady přesně říkal Jirka, tak je pravda, s tím se ztotožňujeme. Chceme prostě, aby to bylo diskutované a aby ta rada nebo ty zastupitelé těch segmentů o tom mohli rozhodovat a měli právo o tom rozhodovat a měli i tu exekutivu, zda to tak bude nebo nebude. To se vůbec neděje teďko. To, co tady říkal David, tak to samozřejmě na jednu stranu je takový líbivý, jakože to je pravda, ale na druhou stranu je to přesně to. A my tady jsme ve střevech závodu, a to není, tady se nebavíme o střevech jenom závodu, tady se bavíme o střevech trenérů, tady se bavíme o střevech stavěčů, oddívů a tak dále. To všem, co reprezentuje sportovní lezení, to je prostě 5 nebo 6 základních skupin a každá ta skupina má své potřeby a každá ta skupina by si ty potřeby měla vyříkat, měly by být diskutovaný, měly by mít voleného zástupce. A to je to, co my říkáme. Prosím vás pěkně, jako předsedající této schůze bych rád upozornil na to, že každá záležitost má nějaká pravidla. A jestliže jste všichni hlasovali pro jednací řád, tak předpokládám, že jste věděli, o čem hlasujete. Jirko, ne. Prostě je to ukázka toho, jak diletantsky přistupujete k věcem. Nezlob se na mě. Dodržujeme pravidlo. Myslel jsem, že v diskuzi se větší. Je to neznalost pravidla, myslel jsem, že diskuze, že má delší. Ještě někdo další vstupy k diskuzi. Tam diskutující. Já bych rád jenom ještě připomenul, že podle pravidel